No, takže ahoj, já vás vítám u tohohle videa a jo, ještě se vám řeknu jednu věc, že tohle video prostě natáčím na svůj tablet, ale na mobil, takže se nedivte, že to bude trošku jiný. Jinak jsem jakoby uživatelka Julie Hačecká, akorát tady na mobilu jsem prostě trošku jiná, protože mobil jsem měla dřív než tablet. No, takže dneska jsem si koupila teda takovéto kočičky, nebo koupila, dostala jsem je od babičky, jsou teda strašně roztomilé. Bude takhle velká. A ještě jsem dostala takovéto králíčky, ty nevím, jestli jsou vidět, možná to hodně tmavý, takže nevím, je to teda LPS. Jo, to už není nový, no prostě takovéhle LPS. Tak, stojánek. A strašně se mi tedy jako líbí. Je to LPS, jak jste viděli. Já se musím posvítit, protože prostě tady je blbý světlo a potřebuji na to lampičku. Teď by to mělo být líp vidět, tak asi je teda. No, takže tak. Mně se to strašně líbí a já je jako otevřu, ale otevřu ty králíčky. Počkej, vám ještě ukážu. Takhle. A já je teď budu rozbalit, ty kočičky nechám na potom, jako na jiný video, protože já tady v tom mobilu mám jako hodně místa, ale nechci si ho moc. Takže já jdu teď rozbalit ty králíčky. Jsou tedy strašně roztomilý, mně se to hrozně líbí. Nevím jak vám, ale mě teda hrozně moc. Tak. Tady takhle rozstřihnout. Počkej, jestli to musím vzít do rukou. Tak si zatím koukejte ty kočičky. Tak. Tak dobrý. Takhle. Aha. Pardon, ono to nestojí. Takže takovýto králíci to jsou. Ježiš, ta kartička. Podívejte se na tu kartičku, ta je boží. Ježišmarja, mně se tak líbí. No, takže tak, ta kartička je teda boží úplně. A tady to jsou takový králíci. Já to vyndám. Ještě teda jako jsou nějak magnetický. To bylo na tom obrázku. Takový to pařez je k tomu. Tak je k tomu takový to košíček, který teda taky ještě nemám. Takový to. A pak jsou k tomu jako různý maličký věcičky. Jako jsou třeba jablíčka nebo takové to pitíčko. Ty jablíčka asi budu muset vyndat s nůžkama. Ne, dobrý. Tak, takové to jablíčka. Víte, jakoby rybníček to má být. Tada! No, tada. A pak ještě takováto lodička, tam mi teda nejde moc vyndat dobře. No prostě takováto ještě lodička, to si vyndám potom. Mi nějak teďko nejde.
A ještě teda jako jsou k tomu takové maličké věcičky, jako jsou třeba brejličky. No, ty brejličky si taky vydám potom, to mi taky teda moc nejde. To si budu muset vyndat potom, až jako nebudu mít prostě ten mobil před sebou. A tak tady, promiňte, jestli jako byste slyšeli nějaký zvuky, protože to já jsem prostě neúplně to. Takhle, taková to plavička a pitíčko. No, takhle. Ještě jednou se teda omlouvám, kdybyste slyšeli nějaké zvuky, protože já to prostě nenatáčím ve svém pokojíčku, jako natáčím to ve svém pokojíčku, ale prostě omlouvám se, kdybyste slyšeli zvuky. Protože já nebydlím v baráku, ale v bytě, ale nelíbí se mi tady, já bych vážně chtěla bydlet v baráčku, takže ještě se omlouvám teda. Takový to malý králíček tam byl, ještě takový to malý králíček, a ještě jeden malý králíček, toho jsem ještě nevyndala. Možná, že to je špatný obraz, ale no prostě tak. To ostatní si vyndám potom, takže ahoj.